OK, vypadá to, že vestičani to tady celkem vyupgradeovali tu vestici. Každopádně čau, já jsem Dix, já tam u dnešního videa, no a dneska jsem tady opět v téhle další vestici. No a to jo, celkem dobře to tady je vylepšené všechno. Čau Dix, ty, hele, nechci si taky vylepšit svůj dům, my jsme všechny tady domy vylepšili. Mmm no nevím ty jakože možná bych ho mohl nějak upgradeovat, protože už dlouho jsem ho nějak nevylepšoval. Hmm, No, nemusel by to být úplně špatný nápad, to je pravda. OK, takže když takhle všichni vesničani si vylepšili tyhle z ty domy, tak přemýšlím, že bych taky něco udělal s touhle kovárnou. Ale samozřejmě určitě si chci pořád nechat tuhle kovárnu, ale nějak bych ji vylepšil a napadlo mě že bych ji přestavil do takové pyramidy, že by změnila tvar. Jo, možná to zní celkem crazy, ale podle mě to bude vypadat dost dobře, protože já tady na to mám jeden takový speciální mod, pomocí kterého budeme moct dělat takové hodně dobré bloky. Tak jo, takže jsem takhle v kreativu, teďka si tady vezmeme moji magickou hůlku, no a nejprve se musíme zbavit toho původního domu, takže uh, to tady hezky takhle vyřešíme tak a nemáme tady už absolutně nic, jenom nám zbyly dveře a postel, tak jo, tady jsme měli takhle vstup, no a teďka tady samozřejmě uh, si vezmu takhle kámen a uh, uděláme si tady takový nějaký základ pro tohle a já vám potom ukážu jak tady vytvoříme tuhle pyramidu tak jo, takže mám tady ten základ tak teďka tady dáme cobblestone, aby jsme to měli rychleji tak a to samé dáme tak, takhle tady a až to bude úplně do vrcholu, ale samozřejmě to nebude vypadat jenom takhle obyčejně, nebojte se, tohle, tohle, bude mnohem lepší, tohle bude nejvíc vylepšený pyramidový dům, jaký jste kdy viděli, takže počkat, tady to takhle dám a teďka už nám zbývají poslední tady tyhle ty No a já se tady vezmu tady tenhle sten speciální stoleček a tady ten vlastně stoleček je hodně super, protože když si tady cokoliv do toho dám, tak si to můžu přetvořit na takovéhle speciální tovary. Jo, se, třeba tady můžu mít takhle, takovéhle koule a vypadá to fakt docela hustě. No každopádně to není můj plán, co dneska bych chtěl stavit úplně. Já bych chtěl samozřejmě postavit pyramidu, už jsem si to tak nějak naznačil. No a e, samozřejmě pro ten základ budu potřebovat nějaké klasické bloky, takže moje kovárna byla samozřejmě se dřeva klasického a už je budu potřebovat ještě nějaké sklo, takže já tady rovnou takhle dám to dřevo, no a e, tady si to předělám na tady tyhle ty bloky a tady tyhle ty bloky se dají teďka dát úplně jednoduše takhle, i jo. A, takže tady dáme takhle roh, tohle je jeden roh, protože samozřejmě moje kovárna e, má tady takovéhle Dřevěné rohy, takhle. Takže to. Wow, dobrý, dobrý. Tak. A tady mezi to, samozřejmě, já dám pravděpodobně nějaké ty dřeva, teda. Takže jdu to rovnou takhle předělat na tady tyhle z ty střechy. Jo, tady tyhle ty by mohly jít celkem. A ty bychom mohli dát tady tak nějak. Takže tak, tak. Tak, a takhle, takhle. Jo, už to začíná vypadat celkem dobře, bych řekl. A myslím si, že ve finále to bude fakt vypadat dobře. Jsem na to celkem sám zvědavý, jak to dopadne, ale mělo by to být vážně dobré. Takže takhle. No a tady samozřejmě někde necháme prostor na ty okna. Tak, takhle. A takhle to předěláme. No a tady bychom mohli dát ty okna, které samozřejmě si musím taky předělat. Akorát e, to mám nějak trošičku nakřivo, takže to jsem nechtěl takhle udělat. Ups, tak. A tady takhle dáme okna, jo, protože tak nějak jsou ty okna ideálně, tak, takže já si tady takhle předělám uh, tady tyhle z ty okna, no a dám to přímo, tady dám jedno, a tady dám druhé, potom samozřejmě budeme dělat i ten interiér, to bude taky docela dost zajímavé. Tak jo, teďka tady, tady zase samozřejmě uděláme to stejné, takže tady si takhle udělám takovýhle prostor, no a tady tahle z ta strana, se, samozřejmě bude mít taky okna a jak jsem to udělal tady, jo, udělám to úplně stejně i tady třeba takhle, tak super a tady mezi to dáme samozřejmě ty dřeva tak tady si uděláme ještě trošičku větší prostor no a zatím, zatím bych řekl, že to vypadá celkem v pohodě já to tady musím teďka takhle dodělat, tak jo no a tady samozřejmě ten vrch má být z těch slebů, ale ty sleby takhle nevypadají úplně dobře, když to dám takhle, takže zkusíme to nějak upravit, co tady nám vznikne, takže jsem na to celkem samozřejmě víc, co tady můžeme vybrat. Jo, tohle, tohle, jsou nějaké střížky, takže zkusíme například tady tyhle střížky, jestli to nebude vypadat nějak dobře a vypadá to, že to vypadá celkem dobře, ale musím to dát nějak, jo, musím to dát nějak úplně stejně, aby to bylo, takže nějak takhle a nějak takhle, jo, tak to vypadá docela dobře, řekl bych, no. Každopádně tady tenhle ten předek, ten je taky samozřejmě tady takhle ze dřeva. Tak, takže tady dáme všude takhle dřevo. Tak, dobrý. Tak jo, takže tady to mezi tím takhle rozdělíme zase obyčejným dřevem, takže já si vezmu tady obyčejné dřevo a tohle si předěláme na přímo tady tohle sto. No a teďka tady můžeme takhle jednoduše udělat tady tohle ohraničení, no a tady potom budu mít vstup, že jo, samozřejmě. Takže jsem celkem zvědavý, jak to vyjde. No a tady ze zadou bych ještě to taky tak nějak dodělal. E, počkat, tady už to musí být takhle ze šikma. OK, OK, takže musíme vzít další plenky. Není to úplně nejlehčí toho takhle, ale jsem zvědavý, jak to bude vypadat, protože podle mě to bude vypadat dost dobře. Tak jo, Takže vezmu si toho co nejvíce. No a jsem potom zvědavý na reakci vesničanů, co na to řeknou, protože tohle se jen tak nevidí podle mě. Tak, tady ještě dáme tady tohlensto, no a teďka to potřebujeme tady nějak zakončit, takže já si vezmu tady tohle a uděláme to takhle, super. No a počkat ne, tady potřebuji dát kámen asi, to bude lepší. Jo, dám tady nějaký kámen, takže kámen a dáme tady přímo takhle. No a teďka tady všude dookola ještě musím dodělat tady tyhle ty kablostony, aby to bylo všude tak nějak dodělané, tak. Dobrý, tady to, tady to uděláme takhle. No a tady někde bude ten vstup. Takže já to tady takhle dodělám tím cobblestonem a pak tam uděláme nějaký vstup. Takže takhle, takhle. No, tady jsem to udělal špatně. No a teďka potřebujeme tady nahoru to takhle nějak vyvést. No, tak ne, ups, to jsem udělal špatně, sekra, sekra. Tak dobrý dobrý, daří se mi to. No a tady samozřejmě to takhle doděláme. No, nicméně tady tady někde bude potom ten vstup, takže já to rovnou už takhle můžu tady rozbít. Jo. No a e, tady samozřejmě někde, tady někde vzadu, potom musíme dát e, tu naši lávu, takže já se podívám, jak daleko můžeme tady jít. OK, OK. Takže tady bych to už takhle nechal. Tak. No a jo, tady to takhle tak nějak oddělám a zatím, zatím to vypadá podle mě celkem jako ta kovárna, ale uvidíme jak se nám to povede, takže tady někde bude ta láva a jo, tady to, tady to musím trošičku víc takhle vykopat hmm, tohle, tohle budu muset nějak zkrátit, asi trošičku jo, takže to dám asi nějak takhle, jo to bude lepší No a tady ještě někde se musí vlézt ty pece a potom samozřejmě jo, takhle to udělám nějak a tady bude uvnitř vstup přímo tady, kde budu bydlet. A tady si to už potom nějak vybavím. Takže takhle to můžu celé rozbít uvnitř. Dobrý. A zatím to vypadá celkem dobře, bych řekl. A tady někde potom bude ta láva. Jo, ta láva bude tady. Počka tak já ji dám trošičku dále. Dáme ji až někde. Hmm, dáme to tak takhle. Tak jo. A teďka to tady musím nějak vyřešit. Tak jo. A tady uděláme nějaký ten vstup, takže já si vezmu klasické bloky a uděláme tady ten vstup, který bude přímo tady. A tady někde bude teda ta láva, takhle. Jo, to vypadá celkem v pohodě. Počkej, nebo ta láva bude až tady takhle. Takže tady to zadělám. No a tady, tady dám ty své pece. Tak jo, takže dvě pece, které dáme tady. Tady někde v těchto místech by měla být ta kovadlina, takže kovadlinu si taky vezmu a dám si ji tak lesem. No a tady musíme udělat potom nějakou střížku, takže já bych to viděl asi, že tady dáme klasicky zase tady tu hlenstu, tak a nějak to tady vymyslíme, tak a tady samozřejmě budeme muset dát tady to hlensto aby to takhle nějak sedělo a bude mít takovouhle střížku. Jo, tohle vypadá celkem v pohodě. A tady teďka můžeme dát tady tyhle fence, protože to tam máme i normálně na té kovárně, takže to dám nějak takto. A teďka budu potřebovat nějakou lávu, protože tady samozřejmě musí mít i tu svoji lávu, takže to dám přímo tady, snad mi tu nic nezhoří. No a jdeme se podívat, jak to vypadá tady uvnitř. Já bych řekl, že to vypadá docela podobně jako ta moje kovárna, akorát teda je to úplně v jiném tvaru a jsem celkem zvědavý, co na to budou říkat ve jo, protože tohle, tohle tyjo, se jen tak nevidí. Tak jo, každopádně tady si dám zase klasicky své dveře, takže takhle. A jdeme takhle rovnou dovnitř a teďka si tady musím vylepšit tady tenhle ten vnitřek takže určitě první a nejdůležitější věc co si tady dám tak bude postel a postel si dám někde do těchto míst jo a samozřejmě potom mi tady nesmí chybět tady tenhle ten noční stolek ten si tady dám, potom si tady můžu dát ještě svůj notebook. Takže notebook si dám rovnou tady takhle na stoleček a nějaké úložné prostory by se tady hodily, takže nějaké truhly. A můžeme to dát přímo takhle a takhle. Jo, dá se to normálně otvírat i pod tím, což je docela super. No a samozřejmě crafting table, ten můžu dát takhle. No a potom si na to dáme ještě takhle pec. A řekl bych, že to vypadá vážně dobře, ty jo. No. Vypadá to docela dost speciálně, ale jo, řekl bych, že se to celkem povedlo. Schválně můžete napsat do komentářů, co si o tomhle myslíte. Jak o co si to udělal se svým domem? Co, co? Jo, vestičer, ty jsi přišel podívat na můj dům. Ano, vypadá to docela zajímavě, co si s tím zakra udělal. No, já jsem ho takhle trošičku upgradeoval a udělal jsem z něho takovouhle menší pyramidu. Já jsem ani nevěděl, že něco takového jde udělat, jo, tohle vypadá vážně hustě. Jo, tak jsem rád, že si ti to líbí, jo. Je to pořád ta moje kovárna, akorát je trošičku prostě takhle vylepšena. Tak jo, každopádně tohle už by bylo z dnešní videa všechno. Já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, tak nezapomeňte nechat odbylek a zvoneček, pokud ještě nemáte. No a uvidíme se u nějakého dalšího videa. Zatím, čau!